Zdravíčko, banáni, tady je klasický Balalaj a je tu další díl na tematickou chvilku ze hry Drive Club. Dnes se teda podíváme na další autíčko, první už jsme měli Peugeota, teďka pojedeme tu stejnou trať ale naspátek a dáme si už nějaký pořádně nabucaný, ty vole, káru. 6 litr, no 6,5 litr Dodge Charger SRT. Dáme tam jinou barvu, ale mně se líbí, já dáme si bílou, ta je hezká. Tak tohle zase bude trošku jiný poježděníčko, pořádný koně pod kapotou a samozřejmě americká brutálně našlepaná muscle car. Takže doufám, že to bude stát za to. Tak, nebudu to zas opět kecet jako vždycky. Nechám jenom zvuk auta, takže jdeme na věc. Tak to jsem teda, ty vole, do cíle zajel teda dost na pána, co si budem povědat, tak to, že jsem zvíceně mi druhý, nebo mě ještě předjel,
ale jenom kousíček. Jo, no tak to teda nebylo teda moc ukázkový, si budem povídat. Ale s tím autem jsem zase úplně poprvé, takže nevím, jak se chová, ale bylo to docela, docela cool ten závěr, no, jak jsem tam pěkně hodil nějaký přemetem nebo sáčičkem. Tak jo, dáme panové, teda moc děkuji za pozornost a při další videíčku se mějte fajn, čau.